Průřez historií letectví i moderní stroje české armády. V Pardubicích začal 32. ročník aviatické pouti. Představili se desítky letadel. Neodradil je ani déšť. Lidé dnes na pardubické letiště mířili už během dopoledne, ještě před začátkem hlavního programu. Dobrý den, parkujeme, bude stát 200 korun. Vstupenky a průvodci. Podle pořadatelů dorazilo přes 10 000 lidí. Třeba tahle skupinka sem přijela z Prahy. Máme deštník, máme pláštěnky, takže v pohodě. Já rád fotím a i lítám. Mraky na obloze naopak s napětím kontrolovali organizátoři. I když se popoledně v Pardubicích vyjasnilo, některá vystoupení museli zrušit. Pár letadel prostě nemůže přiletět, nebo ještě čekají na svých domovských základnách. Jestli se u nich to počasí vylepší, to patří k životu. Život je změna, airshow taky. Se skoky parašutistů, přelety historického kluzáku anebo netradiční spojení letounu Gripen a akrobatické formace. Hned ve dvou ukázkách se letos divákům předvedl pilot Martin Čonka. To je z Link 142 tady z místního centra leteckého výcviku, kde pracuji jako instruktor. Je to letadlo české výroby, je to prakticky nejlepší cvičené letadlo na světě. A cvičně vzlétnout, alespoň pomocí simulátoru, mohli také návštěvníci. Plný výkon, drž a čekej. Tohle už je další ukázka. Pravidelně se tu prezentují také bezpečnostní složky. Se střetnou převaděči a budou domlouvat další místo, kde by převáželi potenciální migranty. Zásah bude velmi rychlý, dynamický a poměrně hlučný. 32. aviatická pouť pokračuje také zítra a znovu nabídne 5-hodinový program nejenom na nebi, ale také na zemi. Veronika Skřivanová, Česká televize, Pardubice.